Takže já vás tady vítám u dalšího rozhovoru. Vítám tady Fimlara. Já vás taky zdravím. A takže hned přejdeme k otázkám a tak jako jo. První otázku tu mám. Jak jsi vlastně přišel k natáčení videí? K natáčení videí, to je docela už 2,5 vlastně roku stará historie. To je docela hodně. Začalo to na výšce, třetí semestr jsem úspěšně dokončil a přišel ke mně kamarád, který mě dlouho neviděl a v podstatě jsme řekli, že půjdeme do hospody zapít prostě, tak asi přibližně po 6. pivu se mě zeptali, jestli znám Minecrafta, jestli na něj koukám. Tak jsem říkal, že jo, znám ho, viděl jsem nějaký jeho let's play, myslím, že všechny snad v té době, protože ve škole mě to moc nebavilo. A on řekl, tak pojď něco zkusíme natočit, vytáhni něco prostě a jdeme na to. Jsem řekl, no ty vado, jenom prostě, já nevím. Po dalších 4 pivech jsem si to rozmyslel a šli jsme natáčet. A vlastně je to Jirka Šubilt, já mu tímhle tě moc děkuju, protože mi to vlastně všechno nastartoval, jakoby tuhle tu vlastně YouTube kariéru, i když jako nejsem nějak moc velký, slavnej nebo něco takovýho. A to první video, který jsme natočili, tak určitě se můžete podívat na můj kanál, je tam furt a stydím se za něj. Ahoj, zdraví vás Fimlar spolu s novým let's playem od Minecraftu. Nechal jsem se inspirovat velikánama, jako je Minecrafták, House.cz, Ježíšek a tak podobně k tomuhle let's play. Nebo třeba Minecrafták. Toho jsem říkal. Já vím. Jo. Tak jinak tohle je Jirka, to je můj kamarád, tady bude přísedět. Pozdrav. Ahoj holky a děvčata. Zvuk ano. Celkem jde, ale prostě, jak jsem byl deformovaný, ne, od těch ostatních, to je, začal jsem prostě ahoj, zdraví vás Fimlar, jo, a prostě já se za to stydím, ne, to je úplně hrozný. Jo, časem jsem si vybudoval vlastně svůj vlastní pozdrav a tak, byl jsem prostě jenom zblblej z toho. No. To se podívám na první video. Ne, prosím, ne, to bude hejtů zase. Považují tě lidi jako něco extra, stává se ti třeba, že když jdeš po ulici normálně, že se ti někdy stane, že tě poznají, že potom bych ti třeba podpis. To se mi stává docela často, hlavně v Litoměřicích, vlastně odkud pocházím, tam žiju. A v Litoměřicích se mi to stává na jedné specifické ulici, to je Dlouhá, a tam je totiž jakoby učňák, jo, takže tam vždycky vylejzají, dají se na žváro a vždycky, jo, že to je Fimlar a tak podobně. Podpis většinou po mně nechtějí, protože když projdu okolo, tak jakoby oni nic neříkají, jenom prostě jako, hele, bacha, je to on, je to, ne, to není, jo, takhle. A pak jenom prostě zařuje, když jsem od nich 40 metrů, Fimlar, prostě, a to už se nestihnu podepsat ani nic, takže jako, je to takový, trošku mě to mrzí, že jakoby mě nech, jako, že se nechtějí pokecat. A jak často se ti to teda třeba stává? Já vůbec nevím, jako, není to nic jakoby na denním pořádku, jako je to třeba, nevím, jednou, dvakrát za týden, maximálně, ale fakt hodně maximálně. Máš nějaké jiné oblíbené aktivity mimo YouTube nebo PC? Jo, sport, volejbal, i když se to nezdá, tak já sportuju a jako volejbal mě hrozně moc baví, i když teďko na něj není moc čas, protože právě různě jezdíme po těch akcích a většina tréninku je buď to v pátek, anebo v neděli a to já prostě nestíhám. Ale jinak volejbal baví mě docela jakoby i domácí kutilství, když to tak řeknu, prostě udělej si sám a tak podobně. A když už tak se zajímám třeba jakoby o techniku vlastně, jako, je to takový spojený s YouTubem, ale prostě mě to baví si o tom zjišťovat různé informace. Jasně. Jaká je tvoje úplně nejoblíbenější hra? Úplně nejoblíbenější, sice ji už nehraju, ale to bude asi The Binding of Isaac. To nevím, jestli znáte, ale je to prostě taková roguelike hra, inspirovaný Zeldou, The Legend of Zelda. Jo. Starým, kde vlastně si chodil do dungeonu, bylo to čtvercový a různě bylo to vlastně, no to je jedno. Prostě je to takový hodně podobný, hodně z toho čerpal. Není to Minecraft? Ne. Minecraft natáčí, protože to lidi chtějí, baví je to a pustili mi furt ty mapy. Mám jich tam přibližně ještě přes 850 jako na natočení a je to fakt už jako peklo, jo. Takže nedá se říct, že by tě to úplně bavilo. Jako Minecraft? No. Mě to baví hlavně z toho důvodu, že někdo si dal práci a vyrobil to, i když to jsou třeba pár skoků. Jako, mě to mrzí třeba, když je to mapa na 5 minut, jo, protože zkrátka je vidět, že někdo si udělal 2 hodiny čas, tak řekl, jak já mu udělám mapu, on to natočí zkrátka. Jo, to mě trošku mrzí, že ty lidi si s tím nedají víc práce, ale byli tam takový, že třeba jak jsem říkal, že mám rád toho Izáka, tak právě jeden udělal přímo Izáka, no mě ho naprogramoval v Minecraftu, to se mi hrozně líbilo, i bose, všecko, to bylo úplně epický a hrozně moc se mi to líbilo. Pěkně, když si s tím někdo dá práci. Právě, a to mě pak strašně těší, i ten Minecraft. Jak vznikla tvoje přezdívka? Tak moje přezdívka vznikla přibližně 7 let zpátek. Myslím, že tak nějak jsem si jakoby přivlastnil, by se dalo říct. A to bylo v Lotru, Lord of the Rings online, jsem tam hrál s kamarádama, jeden se jmenoval Finmal. Byl to healer, myslím, že, ne, nebyl to trpaslík, to byl člověk. A já jsem měl trpaslíka, tanka, guardiana, prostě přeze mě neprojdeš. A ve dvou jsme byli jakoby dost nesmrtelní. A já jsem si říkal, teda, když spolu budeme chvíli, teda, tak abych se jmenoval nějak jako podobně, no. Tak mě napadl Finmal zkrátka. Není to s filmem nic společného, vůbec. Opovažte se.
kdo je jakoby tvůj nejoblíbenější let's player, nebo kdo ti byl inspirací, na koho jsi se koukal ještě předtím, než jsi natáčel? Jo. Tak koukal jsem vlastně jakoby všechno, co jsem zlínul, tak bylo od Minecrafta, protože jsem se vážně nudil. Byla škola, že jo? A potom jako takhle jsem všeobecně viděl, kde je třeba Minecraft Box, viděl jsem, kdo je Ment, jo, a tak podobně. A třeba někoho ze zahraničí jsi sledoval? Ze zahraničí jsem sledoval Maxime Northern Liona. Nevím, jestli nevím, znáš. Neznám, Northern Lion. A on právě hraje hodně The Binding of Isaac a indie hry a tak podobně. Ještě Total Biscuit je výborný, musím říct. A hlavně ještě další věc, PewDie jako takovej, tak to jsem našel až strašně pozdě, by se dalo říct. Jaká je tvoje nejoblíbenější série, kterou jsi kdy točil, která tě nejvíc bavila? Tak já si myslím, že to bude asi ten Binding of Isaac, ale musím říct, že mě strašně bavil i Super Meat Boy. Jo, to jako byl asi fakt nejlepší, myslím. A Skyrim byl taky super, já nevím, já prostě nemám nejlepší, mě prostě co natáčím, tak mě to prostě baví. Tak teď se tady právě nacházíme na LP turné v Olomouci a já bych se tě chtěl zeptat, jestli si nemyslíš, že těch akcí je poslední dobou docela hodně a jestli tě to pořád baví. Jo, takže akcí je dost, to uznávám, je to tak, mě to baví, protože se můžu potkat s fanouškama, který třeba bydlejí jsou v Olomouce a prostě nemůžou nikam dojet, třeba jim to rodiče nedovolají, nebo prostě něco, cokoliv, jo, ale tím, že já se můžu takhle někam jakoby podívat, tak pro mě je to, že se uvidím s dalšíma fanouškama, který mě třeba neviděli, ale pro mě to jsou, když tak řeknu, ještě další subscriberi potenciálně, ale to, o to mi nejde, jo, mě jde o to, že prostě ty lidi, co mě chtějí potkat, tak mají možnost mě potkat, ale těch akcí je hodně a mě právě na tom strašně vadí, že prostě kvantita a kvalita nejde k sobě prostě, jo, že když jich je milion akcí, tak prostě kvalitově prostě to upadá, jo, a já musím říct, že poslední dobou to pociťuju strašně moc. Pak je to všechno stejný, když už někdo jede víckrát, tak jako je to takový. Jo, já jezdím v podstatě na každou akci a je to právě z toho důvodu, že chci jakoby trošku pomoct tím začínajícím YouTubem, protože já mám přednášku tady. A vlastně o to, o technice, nebo prostě jak začít na tom YouTube, trošku se rychleji zviditelnit, protože oni jsou tam na to fígle, jak je to udělat. Slyšel jsi někdy o Stylecraftu? Jo, slyšel, moc krát, tak jezdíte taky na tyhle akce, tak ještě aby ne. Slyšel jsem, určitě. A nehrál jsi nikdy? Ne, nehrál jsem tam nikdy, ale spousty mých kamarádů, se kterými jsem třeba skypoval, tak tam hráli. No možná ještě hrajou, to nevím. To je super, to nás těší. Tak teď tu mám takovou, mám tam nazvaný rychlovka, vždycky ti řeknu, nemyslím to tak. Vždycky ti řeknu dvě slova a ty si vybereš jedno, který ti je sympatický. Takže varování, tohle, když vždycky se mnou někdo dělá, já neskončím mu jednoho slova. Většinou to filozoficky rozeberu, jenom varování, jo. Takže byt nebo dům? Dům. Tohle řeknu dům. Notebook nebo stolní PC? Podle toho, kde jsem. takže noťas na cestách a doma stolní PC. Vidím, že neřekneš jedno slovo, opravdu. Celý život bez PC nebo bez ženských? Ty krása! Tak ty jo. Já si myslím, že bez ženských by to byla větší nuda než bez toho kompu. Takže to znamená, že komp bych dal stranou. Kompu by se vzdal. No tak ono existuje i něco jiného, jmenuje se to i reálný život. Takže to je taky bezvadná. To je taky dobrá hra, zkuste si ji někdy zahrát. Fotbal nebo hokej? Spíš hokej, protože fotbal jako doopravdy mám srdce jako nepřirost. A hokej jako sice takhle, nejsem nějaký úplně zarytej fanoušek, ale aspoň mě to baví. Coca-Cola nebo Pepsi? Asi cola. Dobře. Tak jo, tak to bude ode mě všechno, já ti tak moc děkuju za rozhovor. Není vůbec zač, já taky. A uvidíme se určitě se příště někdy. Tak jo. Takže čau. Čau, mějte se lidi.